Cítili jste se někdy, jako by vaše duše nesla mnohem víc, než jen zkušenosti tohoto jediného života? Jako by ve vás rezonovaly ozvěny dávných dob, zapomenutých příběhů a ztracených identit? Pokud jste někdy přemýšleli, zda jste žili již dříve, zda vaše současná existence je jen jednou kapitolou v epické sáze vaší duše, pak jste zde správně. V dnešním videu se ponoříme hluboko do 9 naprosto jedinečných, často přehlížených znamení, která naznačují, že jste mohli být reinkarnováni. Toto nejsou běžné pocity nebo náhody. Jsou to subtilní, vzácné a mocné indikátory, že vaše duše zde již byla, že si nese moudrost a jizvy z minulých cest. Od intenzivního déjà vu, které vás zanechá bez dechu, po nevysvětlitelné talenty a podivné fyzické pocity, tyto stopy by mohly být právě tím důkazem, tou jiskrou poznání, na kterou jste čekali. Pokud jste klikli na toto video, chystáte se zjistit, zda váš duch mohl putovat skrze více než jeden život. Pojďme se do toho ponořit a odhalit tajemství ukrytá ve vaší vlastní duši. Ino. Sníte v jazycích, kterými nemluvíte. Lingvistické ozvěny minulosti. Představte si, že se probudíte ze snu, kde lidé kolem vás mluvili jazykem, který jste se nikdy neučili, kterému jste nikdy nebyli vystaveni, a přesto jste ve snu rozuměli každému slovu, každé nuanci. Není to jenom běžné déjà vu nebo podivný fantasy svět. Komunikace je přesná, koherentní a často působí mnohem reálněji a smysluplněji než sny, na které jste zvyklí. Mnoho lidí, kteří prošli regresní terapii nebo mají spontánní vzpomínky, popisuje právě tyto zážitky, sny, ve kterých plynule mluví nebo rozumí jazykům, které jejich vědomá mysl nechápe. Tento fascinující fenomén, známý jako snová xenoglosie, je často spojován s minulými životy, kdy jste mohli těmito jazyky běžně hovořit. Je to, jako by byl jazyk vtisknut do matrice vaší duše a znovu se vynořil pouze tehdy, když je vaše mysl v uvolněném receptivním stavu jako během spánku. Tyto sny mohou být neuvěřitelně živé a autentické a můžete se dokonce probudit s fragmenty jazyka v paměti, s podivnými slovy nebo frázemi rezonujícími ve vaší mysli, přestože jste se je v tomto životě nikdy neučili. Pokud jste někdy měli sny, kde komunikujete v neznámém jazyce s pocitem naprosté přirozenosti, mohlo by to být velmi silným, téměř nezpochybnitelným znamením, že vaše duše byla reinkarnována a nese si s sebou lingvistické dědictví. Dros. Máte nedobrovolné fyzické pohyby v reakci na starověké rituály nebo symboly, paměť těla a dávné praxe. Napnou se vám svaly specifickým způsobem. Vaše ruce samovolně zaujmou neznámé tvary, mudry, nebo vaše tělo reaguje podivnými automatickými pohyby, když jste vystaveni starověkým symbolům, náboženským rituálům, posvátným místům nebo praktikám, kterých jste nikdy nebyli součástí a které jste nestudovali. Některé reinkarnované duše zažívají nedobrovolné fyzické pohyby nebo reflexy, které se zdají být přímo spojeny se starověkými rituály, tanci, bojovými uměními nebo zvyky, které se v tomto životě nikdy neučili. Může se to projevit tak, že vaše tělo instinktivně provede specifické gesto rukou, hlubokou úklonu, zaujme určitou pozici, nebo dokonce pocítíte nutkání recitovat slova či zvuky, kterým nerozumíte, když jste vystaveni určitým kulturním, náboženským nebo duchovním symbolům, hudbě nebo atmosféře. Je to, jako by vaše tělo mělo svalovou paměť z předchozího života, reagovalo způsoby, které jste se nikdy vědomě neučili, jako by znalo posvátné pohyby a rituály své dávné kultury.
Tyto okamžiky mohou působit znepokojivě až strašidelně, ale jsou často silnými indikacemi minulých životů, kde tyto rituály a praktiky pro vás byly běžné, možná dokonce ústřední součástí vaší existence napřed. Jako kněz, tanečnice, válečník. Pokud vám toto zní povědomně, mohla by to být vaše duše, která vám skrze tělo připomíná život dávno zapomenutý. 3. Někteří lidé popisují prožívání intenzivních bolestí hlavy, tlaku na hrudi, bolesti v končetinách nebo jiných fyzických nepohodlí při vstupu na místa, která mají významnou historickou nebo energetickou důležitost. Tyto náhlé, lokalizované fyzické reakce by mohly být spojeny s traumatem z minulého života, které se odehrálo přesně na tom místě. Věří se, že silné emocionální nebo fyzické trauma z předchozích životů může někdy zůstat vtištěno v energetickém poli nebo buněčné paměti naší duše. Opětovná návštěva míst, kde k traumatu došlo, nebo míst s podobnou energií, může spustit tyto zapomenuté bolesti nebo zranění. Například někdo, kdo náhle pocítí svíravou bolest na hrudi při návštěvě bojiště, mohl v minulém životě zemřít na zranění v této oblasti. Někdo, kdo pocítí panický strach a bolest hlavy ve starém vězení, mohl být v minulosti vězněn nebo mučen. Pokud jste někdy zažili tuto podivnou lokalizovanou fyzickou reakci na historicky nebo duchovně významném místě, mohlo by to být znamení, že jste byli reinkarnováni a vaše tělo si vzpomíná na bolestivou minulou zkušenost. 4. Rozpoznáváte vzorce v čase, opakující se data, události nebo čísla. Reinkarnované duše často zažívají opakující se vzorce, které je následují skrze různé životy, jako by byly vpleteny do samotné struktury jejich osudu. Všimli jste si někdy, že se určitá data, čísla, například den nebo měsíc narození, úmrtí, svatby, události nebo typy situací ve vašem životě opakují znovu a znovu bez logického vysvětlení? Tyto vzorce se na první pohled nemusí zdát důležité, ale mohly by být subtilním, avšak mocným vodítkem, že prožíváte jakousi kosmickou smyčku, opakujete lekce, témata a zkušenosti z předchozího života. Například můžete zjistit, že všechny významné životní události, jako jsou narození dětí, úmrtí blízkých, zásadní rozhodnutí nebo kariérní změny, se shodují se stejným dnem v měsíci, stejným měsícem v roce nebo se vážou ke specifickým číselným sekvencím. Tato čísla nebo data pro vás mohou mít hluboký osobní význam, aniž byste věděli proč. Opakující se časové vzorce by mohly být signálem od vesmíru, že se pohybujete skrze cykly, které začaly dávno před tímto životem a dávají vám šanci se učit, vyvíjet nebo vyřešit nedokončené záležitosti a karmické dluhy. Fakt. Nevysvětlitelná expertíza v historických artefaktech nebo starověkých kulturách. Vědění duše. Vzali jste někdy do ruky starověký předmět. Zadívali se na historický artefakt v muzeu nebo procházeli ruinami starověkého města a pocítili jste hluboký, nevysvětlitelný pocit známosti, jako byste věděli, k čemu sloužil, jak byl vyroben nebo kdo ho používal. Není to jenom zájem o historii. Je to pocit vědění, jako byste s těmito předměty již pracovali nebo žili v těchto kulturách dříve. Reinkarnované duše se často přistihnou, že mají podivuhodně hluboké znalosti o starověkých objektech, nástrojích, zbraních, umění nebo zvicích, aniž by je kdy systematicky studovali. Může to být něco tak jednoduchého jako okamžité rozpoznání funkce neznámého nástroje, intuitivní pochopení symboliky starověkého umění nebo pocit silného emocionálního spojení s artefakty z určitého časového období
nebo geografické oblasti. Můžete se dokonce přistihnout, že vás neodolatelně přitahuje učení se o specifických starověkých civilizacích s až znepokojivým pocitem, že znáte jejich zvyky, praktiky nebo každodenní život ještě předtím, než si o nich něco přečtete. Toto instinktivní vědění, toto poznání bez učení by mohlo být pozůstatky života prožitého dávno znalostmi uloženými ve vaší duši. Set. Například procházka hustou mlhou, poslech burácení bouře, stání v rozpálené poušti, pohled na zasněžené vrcholky hor nebo pobyt u rozbouřeného moře může vyvolat hluboké emocionální reakce, které se zdají být naprosto nepřiměřené současnému okamžiku. Není to jen o osobních preferencích počasí. Je to o tom cítit se hluboce, emocionálně spuštěni vaším prostředím způsobem, který nedává logický smysl. Tyto environmentální spouštěče by mohly být spojeny se zkušenostmi z minulých životů v podobných klimatech nebo povětrnostních podmínkách. Vaše duše mohla prožít traumatické nebo život měnící události, jako ztroskotání, hladomor, útok, ale i hlubokou lásku nebo duchovní probuzení. V těchto podmínkách a náhlý příval emocí je vaše podvědomí vzpomínající na události minulého života. Pokud jste někdy pocítili tuto emocionální záplavu, která se zdála odpojená od vaší přítomné reality, ale přesto byla velmi reálná a silná, mohlo by to být vodítko, že vaše duše reaguje na vzpomínky z minulých životů vyvolané prostředím. 7. Přitahují vás neobvyklé nástroje nebo hudební styly, které vám připadají cizí. Hudební ozvěny duše. Cítili jste se někdy nevysvětlitelně přitahováni k hudebnímu nástroji nebo typu hudby, který se zdá být zcela mimo váš současný životní styl, kulturu nebo preference, ale když ho slyšíte, nebo pokud máte příležitost, hrajete, cítíte se jako doma, jako byste se vrátili k něčemu hluboce známému. Možná cítíte nevysvětlitelnou přitažlivost ke starověkým nástrojům, jako je citer, kytara, džembe, didgeridoo, nebo dokonce k nástrojům z kultury, se kterou jste v tomto životě nikdy nepřišli do styku. Ta hudba promlouvá k vaší duši způsoby, jakými moderní melodie nedokážou. Někteří věří, že spojení se specifickými nástroji nebo hudebními styly by mohlo naznačovat paměť duše z předchozího života, kde jste buď hráli na tento nástroj, nebo tento typ hudby pravidelně poslouchali a byl součástí vaší kultury nebo duchovních praktik. Rytmy, melodie a zvuky mohou vyvolávat pocity pohodlí, radosti, smutku nebo hluboké nostalgie, i když jste se s nimi v tomto životě nikdy předtím nesetkali. Toto hluboké, téměř duchovní spojení se specifickými zvuky by mohlo být znamením, že si vaše duše vzpomíná na svou hudební minulost, na vibrace, které formovaly její dřívější existence. 8. Máte nevysvětlitelně přesné předpovědi budoucnosti, záblesky, prekognice. Reinkarnované duše, zejména ty starší s mnoha zkušenostmi, někdy nesou neobvyklou citlivost k nelineární povaze času, což se může projevit jako forma prekognice, schopnosti předvídat budoucí události. Měli jste někdy neotřesitelný pocit v břiše, jasnou vizi nebo sen o něčem, co se teprve má stát, jen aby se to s až znepokojivou přesností vyplnilo? Není to jen náhodný odhad nebo dobré tušení. Je to spíše vnitřní jistota, jasné vědění. Víte, že se něco stane, dříve než se to stane, i když proto neexistuje žádný logický důvod nebo vnější informace. Tato zvýšená intuice nebo prekognitivní schopnost může být vysvětlena myšlenkou, že reinkarnované duše již zažily podobné situace, vzorce nebo energetické konfigurace v minulých životech.
Vaše duše může rozpoznávat opakující se kosmické nebo lidské vzorce a výsledky, což vám umožňuje předvídat určité události na základě minulých zkušeností uložených hluboko ve vašem vědomí. Tyto intuitivní vhledy by mohly být přetrvávajícím vědomím z doby, kdy jste žili předtím, přenášející moudrost o tom, jak se věci pravděpodobně vyvinou. Nejde o věštění, ale spíše o rozpoznávání hlubších proudů a vzorců existence. Váš vzhled nebo mateřská znaménka zrcadlí historické postavy nebo předky fyzické otisky minulosti. Někteří lidé věří, že mateřská znaménka nebo specifické fyzické rysy mohou být přeneseny z minulého života. Co když vaše jedinečné mateřské znaménko nebo výrazný fyzický rys napřeta? Specifický tvar očí, nosu, postava je víc než jen genetika? Co když je to přímé spojení s osobou, kterou jste kdysi byli, nebo životem, který jste kdysi žili? Někteří lidé dokonce uvádějí šokující fyzickou podobnost s historickými postavami, ke kterým cítí hluboké, nevysvětlitelné spojení. V některých případech lidé věří, že jejich mateřská znaménka odpovídají zraněním, jizvám nebo dokonce smrtelným ranám z předchozího života, označující místo, kde utrpěli významné trauma. Jiní mohou zjistit, že nesou až zarážející podobu s osobou z historie zachycenou na portrétu nebo fotografii, jako by jejich duše jemně naznačovala, kým kdysi byla. I když jsou tyto myšlenky vysoce spekulativní a těžko prokazatelné, pokud jste se někdy podívali do zrcadla a cítili, že váš vzhled nese více než jen genetický kód, že ve vašich očích je něco starého a moudrého, mohlo by to být dalším jemným fyzickým znamením reinkarnace. Pokud jste dočetli až sem, možná jste objevili fascinující stopy vedoucí k vašim vlastním minulým existencím. Napište prosím do komentářů níže slovo 100%, abyste potvrdili, že jste přijali tyto informace a jste připraveni dále zkoumat hlubiny své duše. Pro více inspirativních témat se nezapomeňte podívat na doporučené video na obrazovce. Děkujeme za sledování a za vaši odvahu nahlédnout za závoj času